ohromně děkujeme všichni, co tady účinkovali, za to, že jste přišli, že jste nás tak nádherně podpořili, vytvořili nám tady nádhernou atmosféru, krásně se nám tady vystupovalo. Děkujeme moc a nyní asi, ať už kluci tady to vám odežírujou. Takže mějte se krásně, nashledanou. Součástí sboru jsme tu jenom tak, protože máme rádi tuhle jednu britskou skupinu Oasis, máme rádi písničky a jsme si řekli, že to pro vás tady něco si připravíme a představit to takhle celá tu.